Dámy a pánové, tam spí Ondra v obliče. Teď mu na něj vlezu a dám mu pusu. Zkuš na ně pořádně. Au, co dělám, kámo? Co tu děláš, kámo? Můžeš mi říct, co děláš, kámo? Proč jsi na mě lezl? Sam si říkal, že když budu chtít, tak mám dělaný jako pusu a vlez. Ale ne, když spím, ty vole, za prvé, za druhé, tohle jsem vůbec neříkal. Vojto. No. Ty jsi k... Takže. Přestaneš? S čím mám přestat? Jo, ty tam jenom měl ležet. Nadávat? Já. Kamo, nech toho. Nebo co? Nech toho. Končím tam s tebou. Nazdar. Ty zase zbláznil, kámo, teď. S Bohem. Vojto, ty vás nemohu. What the fuck? Co se to stalo? Jako asi nic? Ty pičo. Kámo, to ne ne. Kámo, tak ať jde do prdela s tímhle zle. Ty králo. Kámo, co to točíš, Vojto? Nevím, kámo. Nevím. Nějaký prank debilní, když vole, víš moc dobře, že spím. Zaprvé, proč ho tu pouštěl? Ty tak to mám to, že jo? Zaprvé, proč ho tu pustil vůbec? Kolik je, kámo? No teď se mi to ani nerozjede, že jo? Ty vole. Kolik je, vole? Nevím. Je to úplně křuplo ze zadu, ty vole. Ty piče, tak to je masakr, kámo. Tak on je debil, kámo, ještě odejde kvůli tomu. No, vole. Nechápu, vole. Kámo, já to vůbec nechápu, co se stalo, ty vole, teď. To je šílenec, co? Nebudu to, kámo, vůbec komentovat. Ach jo, ty vole. Já už nemůžu ani sedět, být na té, a té debilovině. Kámo, nikdo zvoní. Počkej, já odevřu. A jestli kámo. Prosím? Jo, odevřu vám. Kámo, dak? Ty píču. Danko, vole! A naposledy jsem tady už, jo? Kámo, co jsem ti udělal, ale vole. Kámo? Co to kámo je do prdele? Proč to mu otvíral zase? Kdo říkal, že to je? Myslíte něco zapomněl, vole? Zadlo. Nebo já nevím, co se stalo. Co to je? To je ten mega, co jsme měli ráno, že jo? No jasný. To prostě jako přišel vyhodit na mě, nebo co? Kámo, já nevím, co dělá. Kde ten to budu sbírat, že jo? Ty píče. Možná to vlastně.